Já jsem na to kapitulovala ze Zemechnic. Chodím do Dobrušky, do Škoky. Děkuji, že jste sem přišli a zvu vás sem na návštěvu. My, když přijdeme zvenku do školky, musíme si to srovnat věci do skřínky. My máme každý svoji značku a já mám kytičku. A ještě tady mám já kalhoty náhradní, mám tady bundu, mikinu, nákrčník, krtka a rukavice. Tady jsme v tělocvičně, cvičíme tu a hrajeme tu na piano a ještě tady děláme i angličtinu a tak. Ještě se můžeme Julinky zeptat. Juli, co se ti tady nejvíc líbí ve školce? Kroky jak kdy? A pizza taky? Jo, i dobře. Tady jsou auta, vrtulníky a traktory, kterým si hrajeme my kluci. A tady je hrací domeček pro holky. Tady u stolu si dáváme různý svačinky a obídky. Paní kuchařky jsou výborní, vaří tady dobře a můžu si vždycky přidat. Tady to je školka za univerzitou a zveme vás na malou procházku. To nás baví nejvíc. Proto se to dělá lány. To tak to bude pecka. Ne. No. My holky si rádi hrajeme s barbinkama nebo s takovýhlema bubinkama a děláme si z toho dráhu a nebo si tancujeme na těch dlaždicích, jak se tam jak tam teče voda.